Dobré ráno vám všem. Zase jsem po, nějakém době, po nějaké době tady mezi vámi a jsem si dneska pro vás připravil krásný nový košíky, vidíte? Jsou krásný, co? Ne, to je jenom taková legrace samozřejmě, aby to vzali, jo. Držte, držte. Já jsem tady, protože jsem vám chtěl dát nějaký report, protože jsme vlastně letos ukončili už to naše, je to naše putování po Řecku a tak jsem chtěl prostě říct, co nás čeká příští rok trochu, takže plánujeme samozřejmě ještě pořád vězy a už to bude 12. rok, kdy navštívíme Řecko, navštívíme uprchlíky a budeme prostě s nimi sdílet tu radost toho velikého boha, o kterém jsme dneska zpívali protože on je opravdu veliký. A já vím, že máme v životě spousty jako trablů a, a prostě starostí, ale pořád máme velikého Boha. To se prostě nezmění do konce našeho života. Možná do vytržení. A, a určitě do vytržení. A <laughs> ještě až půjdeme. Ale to jste nechtěl. Já jsem tady. A Pavlík je tady. Já jsem dneska říkal, že asi třeba nevím, si pojede do, do sboru a jestli to, jestli teda jako, říkám, nevím, já samozřejmě jako vždycky pojedu a, a já jsem říkal, nevím, třeba už je vytržení, já jsem nezůstal, že jo. Všechno se na světě může stát, ale co chci říct, co nás teď čeká v nejbližších dnech a k tomu bych vás taky chtěl pozvat a tím je praktická pomoc, taková výstavba nového komunitního centra v jednom městě v Řecku, kde zase se prostě chceme nějakým způsobem podílet na té práci Evangelia, ale to centrum je takový, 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 bývalý obchod a musí se to předělat a tam vidíte, tu už jsme na tom pracovali, to se myslím i právě už na podzim, ale v lednu se bych chtěl ještě hned z počátku vyrazit, aspoň na týden a pomoct tam prostě dokončit nějaký práce, protože prostě když přivědete na Balkán, když vyjedete do Řecka třeba, což je Balkan, tak, tak prostě to dopadne tak, že vlastně, když jsem tam byl v září, tak mi říkali, že už dva měsíce čekají na elektrikáře. A on ještě dneska do dneška jako nepřijel, ještě se nestavil. Takže a máme vlastně už začátek prosince. No. Takže jsem říkal, že bych tam zajel, udělal tam tu elektriku, případně dva lidi, kdyby chtěl někdo z vás vědět se mnou, takovou praktickou pomoc prostě nevím, úklid, malování, nějaký prostě takový praktický věci, co se týká tady tý, té tý, tý stavby, nějaké montáže a tak. Takže přemýšlím o tom, teď ještě dostanu informaci, kdy to bude asi tak nejlepší, takže to je taková první výzva, kterou vám pro vás. Druhá výzva, já mám dneska starší dárky pro vás, já mám i tady pro vás dárek, to je neskutečný. Tohle to je druhá poptávka pomoci která vlastně je v Řecku a jedná se o práci s mládeží. To jsou dva pastoři, s jedním tam sedím a s druhým jsem dal fotografii. To jeden je z Tesaloniky a druhý je z Kateriny. A i třetí, a to už se už pak nedal, který byl pastor, tak uh, oni prostě říkají, my máme jako chuť něco dělat, my máme spousty jako mladých lidí, se kterými chceme pracovat, no ale my nemáme ty pracovníky. A tak jsme se prostě o tom bavili a domlouvali a říkám, dobře, může dát u nás takovou pobítku na takovou praktickou pomoc. Jedná se to spíš jako pro lidi, co jsou jako studenti, třeba po škole, čekají až půjdu na vysokou školu, tak by mohli třeba na půl roku nebo na rok, tak na takovou stáž. Takže to je taková nabídka další, prostě pracovat tam v církvi s nevěřícími lidmi. Konkrétně v Soluni pracuju hodně s takovou albánskou komunitou, takže jsou to takový děti, teenageři, takový věk, prostě kolem ty takový ty do letých, no. No, jo, ty, tak, jo já to je to takový, já přesně nevím, už mám děti takový docela veliký. Takže to je takováhle věc, takže to jsem vám dneska vlastně chtěl přinést. A chtěl jsem taky vás poprosit, abyste se modlili pořád. Uh, protože i já potřebuju nějaký čas takový konsolidace, takového rozmyslu, co vlastně nás všechno čeká. Určitě chceme jet v květnu do Řecka, určitě bych chtěl zase možná jeden krátký termín v létě, potom na podzim. Na jaro se chystá na květen vlastně takový výjezd zase z muzikanty, už máme vlastně asi tři lidi, e, muzikálně nadaný, takže už, už se jako chystáme, pak potřebujeme taky finance na ten příští rok. Všechno se mění, víte, jak to je s financováním církve, jak tam jsme, to jsme slyšeli minule, takže e, prostě peníze jsou potřeba a v podstatě není kde brát. Kasička je, se tam šáhnete a je prostě narazíte na dno. Takže, aha, já jsem to všepnul, pardon. Takže to jsem potřeboval, a aby jsme prostě slyšeli na ty nové výzvy, co pro nás pán Buk má. Ale to se netýká jako mě, já jsem nechtěl jako mluvit tady za sebe, ale jako za nás. Protože vím, že jste prostě štědrý, že podporujete. Mnozí z vás, teď jsme dělali sbírku, mám takovou malou komunitu, vlastně na WhatsAppu, takovou skupinu svojí, misijní, kde je asi 30 lidí a prostě vybrali jsme teď 800 euro zhruba na zuby pro jedno misionáře, protože má opravdu ve špatném stavu zuby. A prostě lidi se skládali a dávali sto, stovky eur a máme asi 800 euro pro něj a on je prostě nadšený. Takže to je taková práce zase pro naši rodinu, pro ty lidi, kteří jsou... takže to není jako o mě, já nechci mluvit prostě za sebe, jo? chci mluvit jako za nás. Jestli chceme být prostě misijním sborem, misijní církví a šířit to světlo a sůl kolem, kolem nás, tak to je úplně úžasná příležitost, myslím si tohleto. Takže určitě na ty nové výzvy a napsal jsem, takhle jsem fotil, myslím, ještě na podzim, západ, slunce, tak se vyplatí vyrazit tak na to večerní procházku i, i po sluní. Ta je jako opravdu hezká, ta, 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 náplavka. Takže to je to, co jsem, to je to, co jsem vám chtěl říct. <laughs> chtěl jsem vám samozřejmě poděkovat za vaši podporu. A já teď nevím, jestli, jestli jako někdo ponese ten košík a k tomu rovnou takhle bude něco dávat. Já jsem totiž přivezl malý dárek pro všechny, kdo jste tady. Bohužel pořád žijeme jenom v 21. století a nejde to teleportovat těm lidem, kteří se třeba koukají na YouTube, nebo prostě se budou dívat třeba za, za týden, tak bohužel to nejde. Takže vy jste vlastně dneska vítězové. Vy jste dneska vyhráli sladkost v podobě sušených plodů, který jsem přivezl z Řecka od jedné firmy, kde jsem to nakoupil a tak se vám dneska přivezl ochutnat. Takže si k tomu vezměte a já teď nevím, jestli jako bude z něco za něco a já myslím, že ne, asi je taková legrace. Já bych začal tím, já bych začal asi tím ovocem, aby potom jako... I ten, kdo nedá, dostane tohle. Amen, amen, amen.